Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes jsem si pro vás připravila, jak vidíte, idiomy se zvířaty. Já už jsem si to napsala a proto máte teď šanci zkusit to nejdřív sami. Napište si to a hádejte, jak doplnit tyhle fráze. Jaká zvířata tam budou? Jaká zvířata mají tyhle charakteristiky, tyhle vlastnosti? Nebo možná nemají, ale lidé tak o nich v češtině mluví. No a až to uděláte, tak to se mnou můžete zkontrolovat. Tak jinak bych vás chtěla upozornit, že můžete na App Storeu a nebo taky na Google Play najít různé aplikace, které jsem vytvořila. Například jedna je na skloňování, takže to může být takový váš přehled skloňování do kapsy, neboli Pocket Check Declensions. Tak, silný jako. Když chcete říct, že někdo je hodně silný, má velkou sílu, velké svaly, tak můžete říct, že je silný jako býk. Možná silný jako medvěd, anebo silný jako kůň. Když chcete říct, že někdo je velmi tichý, možná chodí nebo dělá věci hodně tiše, tak můžete říct, že je tichý jako myška. Když je někdo zdravý, to znamená, je málo nemocný, má málo zdravotních problémů, nebo možná byl nemocný, ale teď už je zdravý, tak můžete říct, že je zdravý jako rybička. Možná jako ryba. Když někdo hodně pracuje, není líný, tak řekneme, že je pilný jako včelka, anebo jako včelička. Když je někdo chytrý, tak tady máme asi dvě varianty. Někdo může být chytrý jako opice. Tam ta chytrost je taková možná trochu směšná a nebo drzá, ale ještě může být někdo chytrý jako liška. A tam to je trochu vychytralost, jako pro svůj prospěch. Tady je to možná trochu jako vynalézavost. Tak věrný jako, to už určitě víte, to už znáte. Někdo může být věrný jako pes. Utahaný, to znamená unavený. Takže unavený můžete být taky jako pes nebo jako kotě. A nebo taky můžeme říct, že je někdo utahaný jako kůň. Tady to je asi od slova tahat. Kůň něco těžkého tahal dříve, třeba na statku, na farmě, tak potom byl unavený. A o kotěti, kotě tak hodně nepracuje, že jo? Ale když je kotě roztomilé, tak ho třeba děti hodně nosí, nebo když si kotě hodně hraje, tak potom může být utahané. Někdy místo slova nosit, totiž používáme taky slovo tahat v kolokviální češtině. Tak zvědavý, když chce někdo všechno vědět, tak řekneme, že je zvědavý jako opice. A taky může být drzý jako opice. Mlsný může být někdo jako koza. Mlsný
To znamená, že má rád dobré jídlo, že si vybírá, že nesní úplně všechno, co mu nabídnete. A já myslím, že tady taky může být mlsný jako kočka nebo mlsný jako kocour. Ten si taky vybírá a nesní úplně všechno. Líný může být někdo jako veš, anebo jako prase. To znamená, že nechce nic dělat, nechce pracovat. Pomalý může být někdo jako želva, anebo třeba jako šnek. Oba dva se pohybují nebo chodí velmi pomalu. Želvy můžou chodit, šneci nemají nohy, tak ti nechodí, oni lezou. Když je někdo namyšlený, moc hrdý, tak můžeme říct, že je pyšný jako páv. Nosí nos nahoru, myslí si, že je lepší než ostatní lidé. Tak jo, tady jsem ještě zapomněla, možná bychom mohli říct, že někdo je silný jako lev. Tak tlustý. Jak může být někdo tlustý? Tak obvykle říkáme, že je někdo tlustý jako prase. A jak velký můžete mít hlad? Když máte velký hlad, tak řekneme, že máte hlad jako vlk. A když někdo mlčí, úplně totálně vůbec nic neříká, tak můžeme říct, že mlčí jako ryba. Protože ryby jsou velmi tiché. Když je někdo tvrdohlavý, nechce změnit názor, nechce dělat to, co mu druzí říkají, tak tady máme několik variant. Můžeme říct, že je tvrdohlavý jako mezek, nebo jako beran, nebo jako býk, a nebo ještě možná jako osel. Osel a mezek, to jsou podobná zvířata. A mírný, to znamená nekonfliktní, může být někdo jako beránek. A nebo taky bychom mohli říct jako ovečka. Možná někdo hodně bojoval, ale když ostatní vyhráli, tak potom byl mírný jako ovečka. Něco může být studené jako psí čumák. Čumák, to je nos. Když sáhnete na nos psa, tak je takový vlhký a studený. Ale možná bychom taky mohli říct, že je něco studené jako ryba. Tak špinavý může být někdo jako prase, anebo synonymum je čuně. Takže jako prase nebo jako čuně, velmi špinavý. A tady to je zajímavé, říkáme, že někdo je šťastný jako blecha. Asi proto, že blechy skáčou a my taky můžeme říct, že někdo skákal radostí, takže byl šťastný jako blecha. No a poslední idiom je, že se někdo chová jako v porcelánu. A to je jako slon v porcelánu. Když se někdo chová jako slon v porcelánu, tak to znamená, že je nešikovný, neohrabaný, protože kdyby byl slon v obchodě s porcelánem, tak by tam toho asi hodně rozbil. Takže když se chováte jako slon v porcelánu, tak děláte škodu.
Doufám, že to pro vás bylo zase zajímavé, užitečné. Neříkám, že to, co jsem tady napsala, je úplně 100%. Občas můžou být rozdíly mezi regiony, takže je možné, že jiní Češi říkají něco jiného, ale snažila jsem se najít nějaké frekventované idiomy. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu vám moc vděčná, jestli mě podpoříte taky finančně a pošlete mi něco přes PayPal a nebo si koupíte něco na www.janaslav.cz. No a myslím, že už to stačilo z lekce 21 v učebnici Český krok za krokem 1. A můžeme začít lekci 22, kde bude takové hlavní téma práce a věřím, že to pro vás bude taky zajímavé a užitečné pro život. Mějte se krásně, nashledanou.